You're listening to the Slow Czech podcast. Learn Czech fast, slowly, with lessons, stories and interviews with today's host Eliska. Ciao, jak teda? <laughs> Dneska pro tebe mám druhou část nebo druhý díl improvizované epizody. Je to epizoda, kde mluvím o arabštině. A jestli si neslyšel nebo neslyšela první díl, první část, určitě si poslechni první epizodu, protože tam mluvím o, mluvím tam o tom, proč je arabština jednoduchá. <laughs> proč je podobná češtině. Co já si myslím, taky mluvím o tom, proč a jak dlouho jsem se učila Modern Standard Arabic, no, fuzha, a proč už se neučím, fuzha. A hlavně mluvím o tom, jaké jsem měla lektory, um, <laughs> jak jsem se učila arabsky, a dávám hodně příkladů, co funguje a co nefunguje. No a dneska pro tebe mám druhou a poslední část, jsou dvě části, kde mluvím hodně o, o tom, jak se dnes učím egyptský dialekt a co mě funguje, proč mě to baví. Zkušenosti s dalšími lektory, protože jich bylo hodně. Proč jsem byla dva měsíce demotivovaná? Proč? Fakt, já jsem nemohla říct ani slovo arabsky, kde je problém a kde je řešení. A taky pro tebe mám jeden, jedno překvapení, jeden dárek, tak poslouchej poslechni si dnešní epizodu, která je opět improvizovaná a transkript najdeš na Patreonu, protože je to dlouhá epizoda a napsat transkript je fakt hodně práce. <laughs> Takže transkript a slovíčka najdeš na www.patreon.com lomeno slouček. No a teď jdeme na to. Tak, dobrý. Soused přestal pracovat. Nakonec mu to trvalo asi 10 minut. Tak to bylo dobrý. Mezitím jsem si dala něco k snědku. Mezitím jsem si dala něco k jídlu. No, takže já jsem říkala, že můžu říct tu dlouhou větu, že jezdím k moři každé léto. Ale trvá mi to pět minut. Potřebuju pět minut. A to je neefektivní. Takže jsem přemýšlela, hledala, zkusila jsem další dva lektory. Celkem jsem zkusila, nebo tři, celkem jsem zkusila. Dvanáct, dvanáct lektorů. Celkem jsem otestovala dvanáct lektorů. Jeden byl taky moc fajn. S ním jsem měla asi deset lekcí, ale potom on mi začal říkat, že nevěří nebo nemyslí si a nesouhlasí, že učení se jazyka musí být zábava. On mi říkal, že vždycky tam jsou věci, které mě nebudou bavit. Vždycky se musím učit gramatiku, vždycky musím znát, proč to tak je, a to není, it's not fun, to není zábava pořád. Takže potom mě to přestalo s ním bavit, protože on to vidí jinak a já vím, že mě to baví, když to dělám správně, a moje studenty to baví, když oni dělají to, co chtějí. Proto cílem a posláním slouček je učit lidi češtinu tak, jak je to baví. Jak je to pro ně nejlepší? Protože každý jsme jiný, každý jsme autentický a každý potřebujeme jiný styl, potřebujeme jinou práci. Někdo má rád cvičení, někdo jenom mluvit, někdo obrázky, někdo příběhy, někdo um, chce sám tvořit příběhy, někdo nemá fantazii a chce jenom odpovídat, ano, ne, nebo řekni mi, Eliško, co mám dělat? Já to udělám. Eliško, dej mi úkol, dej mi práci na doma, já to udělám. A někteří studenti říkají, já chci to a to a to a to a, to. a říkám, super, není problém. <laughs> Takže každý jsme jiný. A potom, když lektor ví, Jaký je jeho student? On, když je to dobrý lektor, což my ve slouček jsme, tak ten lektor to tomu studentovi umí dát. A lektor je jako průvodce, on je ten guide. On není člověk, který říká: Musíš to a musíš udělat domácí úkol, ty jsi špatný student ty si neudělal úkol. <laughs> Nesnáším lektory, kteří tohle říkají. Nejsme malé děti, jsme dospělí. <laughs> Když mě někdo řekne, ty jsi špatná studentka, ty si neudělala domácí úkol, tak já, jak se cítím? Cítím se špatně, cítím se jako špatná studentka, nejsem motivovaná a cítím se hůř. A nechci to dělat. <laughs> takže pro mě je důležité, že já a lektor si rozumíme, že souhlasíme a máme podobné názory. No, takže nakonec <laughs> jsem. Měla asi dva měsíce pauzu. <laughs> a předtím jsem teda měla lekce s lektorem. Hodně jsem taky sama psala příběhy. Takže v lekci jsme něco říkali. A měla jsem slova. A potom po lekci jsem použila stejná slova a udělala příběh kde mluvím o tom, co já dělám, co mám doma, co jsem dělala včera, co ráda dělám, kdy, proč a tak dále. Protože já chci mluvit o mně, chci mluvit o sobě. Nechci mluvit o domě, který je na obrázku, nebo o rodině, kterou neznám. <laughs> chci mluvit O tom, co mám já a chci to vědět, chci vědět, jaký máš dům, jaká je tvoja rodina, jak se jmenují tvoje děti. A to ostatní mě nezajímá. Takže tohle jsem dělala asi tři měsíce, dva měsíce. A potom jsem přestala, protože jsem nesouhlasila s tím, co ten co si ten lektor myslí. Takže ty sympatie odešly. Prostě odešly a už tam není ta, ta energie, ta fajn, faj, fajn energie mezi námi. No a tak jsem byla hodně demotivovaná, hodně zklamaná, protože velký problém je, že neexistují, Dobré zdroje. Na internetu nic není. Existují zdroje, které jsou nudné. Já jsem si koupila první knihu. Um, easy reading Egyptian Arabic, nebo tak nějak. Je to Beginners Intermediate. Podle mě to je Intermediate a Advanced protože první příběh jsem četla... Četla jsem dvě strany. Přečetla jsem dvě strany. Trvalo mi to, myslím, deset dní. <laughs> Takže to není beginners. To, je, to bylo fakt komplikovaný. Ale problém byl taky ten, že ten příběh, to byla nuda. To byla rodina... Tam byla maminka, syn, dcera a tatínek. No a tatínek ráno snídal s dětmi. Maminka dělala tousty s marmeládou, a moje sestra, protože to vyprávěl ten kluk, to byl asi desetiletý kluk a jeho asi čtyřletá sestra. Nejedla ty tousty s marmeládou, ona si mazala marmeládu na tvář. Takže ona byla špinavá, měla všude marmeládu a místo, aby jedla tousty s marmeládou, patlala nebo mazala si marmeládu na tvář. Za prvé, to mě nezajímá kde je příběh. To není příběh. Rodina snídá a dcera si matlá marmeládu na tvář. A za druhé, já nepotřebuju slova jako matlat si marmeládu na tvář. Proč? Proč? Pačemu? Po Porké? Nevím. Oh, takže Chtěla jsem. Chtěla jsem tu knihu přečíst. Taky jsem řekla svému kamarádovi z Egypta, jestli mi může udělat audio, takže on mi přečetl tu, ten příběh v arabštině pomalu. Takže já jsem hlavně poslouchala, a přitom jsem četla, protože je těžké číst. Nebo je efektivnější mít audio a text, když nerozumím. A taky potom vím, jak to správně říct. No, takže chtěla jsem, hledala jsem zdroje a na YouTube, tam je velký prd, tam je, je hodně kanálů na YouTube, Jestli máš nějaký dobrý kanál, pošli. Ale já jsem žádný nenašla, protože je tam hodně kanálů, které začínají a vždycky to je abeceda. Vždycky první video je abeceda. Nebo nějaká gramatika. Ale to já nechci. Já už abecedu umím. Já chci příběh, kterému budu rozumět. Tohle je acquiring the language with comprehensible input. No, takže zdroje nejsou. No, no to je. Prostě byla jsem, byla jsem demotivovaná a asi dva měsíce jsem vůbec neměla jsem chuť nic dělat. Odpovídala jsem anglicky nebo česky, když třeba kamarád se mě zeptal, jak se mám. Arabsky, zajík, e-ahbar, kulutamem, bla bla, takové to, jak se máš, jo, dobře, všechno ok. Tak jsem říkala, anglicky jsem odpovídala protože fakt jsem byla demotivovaná. A ono je fakt těžké dělat dobré zdroje a dělat zábavné zdroje. To je Slouček není perfektní a samozřejmě nelíbí se úplně každému, Ale ty, jestli sleduješ slouček, a líbí se ti to, co děláme, tak to děláme pro tebe, protože jsme na stejné vlně. Takže máme stejné názory, máme stejný přístup a chceme se učit češtinu stejně. Takže hledala jsem, hledala, hledala, hledala a nenašla. <těží> Takže. Potom jsem dostala nápad Chci udělat, <laughs> chci udělat um, takový VIP program pro tebe, pro studenty nebo pro fanoušky slouček, pro lidi, kteří se učí česky, a proč VIP? Protože to je 15 minut pětkrát týdně, takže každý den, 15 minut. A je to od A0, takže od, od nuly, od začátku. A je to jenom česky. Jak jsem vysvětlovala v první části a audia, nebo té dnešní epizody, tak Můžeme mluvit jenom česky, úplně, úplně od nuly. A já jsem dostala tenhle nápad, když jsem přemýšlela, jak nebo jestli a proč chci dál studovat arabštinu. No a protože je teď léto, já jsem se přihlásila, do tříměsíčního programu, business programu. A moc mě teď baví dělat nové věci, takže jsem si řekla, OK, co ta moje arabština? <hým> A dostala jsem nápad. Mám jednoho kamaráda, který chtěl začít učit egyptský dialekt nebo arabštinu obecně. A takže já mu pomůžu, já mu řeknu, co já chci, co jako student potřebuju a co si myslím, že funguje nejlíp. Protože učit podle knihy umí každý, ale učit přirozeně a s comprehensible input, takže input, kterému rozumíme, bez angličtiny, bez francouzštiny, bez jiného jazyka? To neumí každý. Takže jsem si řekla, OK. Já mu řeknu, co chci, jak to bude vypadat, a on se mnou bude dělat 15 minut arabštiny každý den. Takže teď, <laughs> teď nebo potom jsme. Začali trénovat, začali jsme dělat 15 minut každý den. A to bylo super. To bylo skvělý. A proč? Protože někdy jsem měla pocit, že 30 minut je hodně. Že když je 30 minut nebo 45 minut. Měla jsem 45 minut dlouhé lekce. A měla jsem pocit, že je hodně informací, a moje hlava není schopna všechny informace akceptovat nebo přejmout. A tak jsem si řekla, hmm, 15 minut je akorát, <laughs> za 15 minut řeknu hodně věcí. A za 15 minut každý den, to znamená a hodinu a čtvrt každý týden, se naučím mnohem víc než za 30 minut nebo 45 minut dvakrát týdně. Protože já vím, o čem jsme mluvili včera, a můj lektor, můj kamarád, Samozřejmě, mu platím. A můj lektor, on zopakuje to, co jsme dělali včera. On se mě znovu zeptá na ty stejné věci, které včera mi ukázal, vysvětlil, použil synonyma, nebo mluvila jsem o tom předtím v první části. Takže já teď už vím, co ta slova znamenají. Možná je ještě neumím. Z 90% si ta slova nepamatuju aktivně, ale pasivně je znám. A my každý den jsme trénovali, vlastně každý den přidáváš trochu, kdy třeba ve středu zmíníš nebo řekneš nějaké slovo z pondělí a ve čtvrtek řekneš většinu slov ze středy a v pátek řekneš třeba tři slova z úterý. A takhle pomalu, jako sněhová koule, pomalu nabaluješ, pomalu zvětšuješ to, co umíš v arabštině, nebo to, co umím. A musím říct, že je to fakt skvělý. A 15 minut každý den není žádná práce. Nepotřebuju přemýšlet, nepotřebuju dělat úkoly, ale já mám ta slova a vždycky se na ně dívám. A hlavně moje hlava si to pamatuje všechno a trénuju každý den a Mám pocit, že jsem pořád v té arabštině, přestože bydlím v Česku a arabština tu nikdy není, nebo nemám ji ve svém životě, protože jsem začátečník. Takže filmům nerozumím, rádiu nerozumím a já potřebuju rozumět, potřebuji mít comprehensive input. Takže tohle je fakt super. No a teď nabízím to stejné tobě. Já to miluju. Vím, jak mluvit s tebou, když si A0 A1 B1 vím to. A ty, jestli potřebuješ trénovat každý den trochu. Každý den trochu je lepší než hodina týdně. Takže pro tebe mám teď VIP program. <laughs> Říkám VIP, protože je to opravdu pět lekcí týdně. A víc informací najdeš na webu slouček. A musím říct, že moje arabština od té doby, co jsem začala um, takto studovat, tak úplně, ujú, úplně šla nahoru. A hlavně mě to moc, moc baví. Těším se na každou lekci, protože si to pamatuju, protože moje hlava má ty informace ze včera, má informace s předevčírem nebo s předpředevčírem, takže mě to automaticky motivuje jít dál, protože vidím, že to funguje. Takže to stejné chci teď nabídnout tobě. A vím, že ty mluvíš už dobře, když posloucháš tento podcast, ale možná taky potřebuješ něco speciálního. Potřebuješ jenom trénovat 15 minut mluvení. Mluvit, mluvit, mluvit. Když chci mluvit, musím mluvit. Mluvení se nenaučím, když budu psát. A no, takže tak. A teď vlastně máme 15 minut každý den a máme obrázky a povídáme si většinou přes Messenger nebo WhatsApp. A doufám, že brzy moje arabština bude lepší. A budu moct se dívat víc na YouTube na normálnější videa protože když se dívám na video, kde mluví o jídle, tak některá jídla znám a rozumím. Třeba aui, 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 jako fakt hodně, hodně, hodně. Nebo rozumím, ale chci rozumět víc. No. Takže pro mě obecně, abych to schrnula, arabština <laughs> je Vlastně takový exotický, trochu exotický jazyk, protože hodně lidí říká, že arabština je těžká. Takže pro mě to je jazyk, který se chci naučit, takže chci ho znát, protože každý říká, že čeština je taky těžká. Takže já, jako lektorka češtiny, chci vědět, chci to. Cítit, chci tomu rozumět. Z pozice studenta, jaké to je učit se těžký jazyk. No, a to je můj hlavní důvod, <laughs> proč se učím arabsky. A také já, když jsem student, tak testuju, ráda testuju nové věci. Takže testuju, Moje nápady, strategie, typy triky pro tebe, které potom nabízím tobě ve slouček. Takže už je to otestované přes arabštinu. <laughs> a, a takže to je hlavní důvod. No a druhým důvodem je to, že mám hodně přátel, kteří mluví arabsky a mně se ten jazyk moc líbí. A každý mluví anglicky, francouzsky, německy, ale arabština je, je moc krásná a je taková, taková jiná. No a asi už to víš, ale já jsem taky ráda jiná. Ráda dělám jiné věci, ráda se chovám jinak a všechno ráda dělám tak, jak já chci protože to je nejlepší. Když něco kopíruju, tak to znamená, že už to nejsem já. Už to není autentické, už nejsem v integritě. Takže arabština je, je jako já. <laughs> tak co? Jak se ti líbila dnešní epizoda? <laughs> Jestli máš rád nebo ráda tyhle improvizované epizody, napiš mi do komentáře na slouček.com a já udělám víc improvizovaných epizod, protože to je takový příběh, to je moc hezké. A v minulé epizodě jsem se tě na konci ptala, jestli. Znáš arabštinu, jestli se učíš, nebo učil ses, učila arabsky, nebo jestli je arabština tvůj rodný jazyk? No a dneska se tě chci zeptat, jestli si myslíš, že arabština nebo čeština jsou těžké jazyky. Minula jsem říkala, že si myslím, že jenom. Je těžké to, čemu věříme, že je těžké. Takže když věřím, že čeština je těžká, tak čeština je těžká, protože si myslím, že je těžká. Nic není reálné, nic není um, objektivní na 100%. Všechno je jenom v naší hlavě a já osobně si nemyslím, že arabština je těžká. No a proto pro mě není těžká. <laughs> a někdo říká, ty máš talent na jazyky a ty mluvíš už pěti jazyky. No jo, ale když jsem se učila první jazyk, taky jsem neříkala, že je těžký. A nemyslím si, že existuje talent na jazyky, protože. Talent to je tak 10%. A 90% to je práce, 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 <laughs> čas, práce, motivace, práce, čas. Prostě to potřebuju tomu jazyku dát čas a energii, a potom ho budu umět. Takže talent neexistuje. Podle mě nic jako talent neexistuje. Jsou věci, které máme rádi, proto je děláme rádi, proto nás baví, proto je děláme víc a víc, proto jsme lepší a lepší a proto nás baví a děláme je víc a jsme v nich lepší a pořád dokola, dokola. No, takže, co myslíš? Souhlasíš se mnou? Jaký je tvůj názor na talent a na to, jestli je nějaký jazyk těžký nebo ne? Napiš do komentáře. Jinak se podívej taky na Facebook nebo Instagram, samozřejmě Spotify, nebo já nevím, kde posloucháš podcast, a taky na YouTube. Kde jsou teď super letní videa? Letní série Visit to Czech Republic. A brzy bude nová série. Nejčastější chyby v češtině pro rusky mluvící. A... No, a samozřejmě transkript je na Patreonu. Takže budeme moc rádi, když budeš naším patronem, protože ty materiály, které pro tebe děláme, jsou zdarma a chceme, aby zůstali zdarma pro většinu lidí a pro ty, kteří nás chtějí finančně podporovat, tak pro ty tu je Patreon. Tak doufám, že to budeš ty. A měj se hezky, uč se česky a čau. Thanks for listening to our podcast with Liške today. Go to slowcheck.com to get more of our great content and check us out on YouTube, Facebook, and Instagram. Ciao!